Kubia ale zaváhal a to se Slovanu může stát osudným. Kuchta zase nabírá rychlost. Proti němu Prepsl. Kuchta vřítil se do 16, ale tam je Flíkr. Ale Tomáši Prepsl, jak teď ustál souboj. Skvěle to Prepsl udělal. Pak Kuchta... Ajajaj. Česal Flíkena. To nebylo hezké. Žlutá karta pro Jana Kuchtu i na ten souboj s Kuchtou. No a Tomáši, ty jsi o tom mluvil, že žlutá karta, za ní možná Kuchta bude rád. Ještě skutečně jeho poslední start ve Fortuna Lize těsně před Vánoci minulého roku skončil červenou kartou v Ostravě při divoké přestřelce 3-3. No a premiéra za Spartu může také pro Jana Kuchtu skončit předčasně. Žlutá karta je zrušena a je tady červená. Jan Kuchta odchází.